Takže čau lidi, já jsem Tomik a vítám u dalšího videa. Dneska tady máme hru Gamey, já už jsem to před natáčel, prostě předtím. Před tuhle s tím videem. A zkoušel jsem tuhle minihru hrát a ta mi nešla. A já už jsem přišel na ten způsob a už to mám i hodně velký upgrade, jako velký, ne, to vůbec ne. Mám tady docela už trochu pokročilejší upgradey. To fakt dělá zvuky trochu jako reálný spinner. Počkejte, já si zkusím zatočit se spinnerem. Poslouchejte. Docela jo, ale takový to přesně, to klepání, to přesně ono není. Jo, tady to dává double prachy. Takže třeba když mám to skóre, tak mi to dává dvakrát víc. 25-50, to je. Takže to nemáme ani jednou. Timer, dobrý. Tak, a jdem na to. Ježiši, to je mi tak sr, když z toho zase vyjedu. Aha, na druhou. Jedna za dva, to je moc. Musíme dát i skóre, ale to asi nebude tak jednoduché. Koukej, jdeme na to. Ty krvě, mi to šlo líp tak málo. Ty lidi, až budu mít 500 korun, tak se vám ozvu. Ty lidi, udělal jsem to poměrně rychle. A teď jdeme upgradit. Tak, tak teď máš všechno vyrovnané na 4, 5, 5, 5, a hotovo. Jej no. Oh shit. Dáme high score. No jasně. Teď ne, teď nedáme. Teď to bude hodně málo. To poznáte, když jako, že já vám to řeknu až. Ty krás, teď jsem vzal nula. Teď děláme taky hodně málo. OK, už máme ten 1000, tak jdem upgradit. Tak, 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 a je to. A teď se uvidí. Tak pojď, spinero. Ty vole, tak to jsme, no docela jo. Jako na to, že jsem to vylepšil a vůbec se mi to nepovedlo tak dobrý. Já štrandu. To vylepšení vůbec nepomáhá. Stop. O, teď by mohlo být hodně. Co jsem spin... O. O, shit. Teď bylo hodně. Nejlepší skoro překonám. O, lidi, dal jsem 43, ani jsem nevylepšoval, to je hned. Těr překonám. A teď jsem to roztočil, teď jsem to roztočil málo. Ale tuto hra mě hodně baví. O, teď budeme mít hodně docela, bych řekl. No, nic moc, no. Tak, teď potřebujeme aspoň 2000. O, teď bude hodně. No, ani moc ne. Teď by taky mohlo být docela dost. Pojď. Já mám kožu ten krásný zvuk. Krásný. To bylo hodně málo taky. Až ty upgradey, máme si to málo, to je jedno. Bysme nemohli dát rekord. Teďko ne, určitě. Pojď. Pojď. Ty vole, to je málo. Oh. Mě to povedlo.
Máte ešte dvakrát, ty kráso. O, 333. Ono bude tak 30 do poloviny, tak musíme dát tak 60, bych řekl. 60 jako je docela i reálný. Já se podívám na nějaký, co mám přidat. Jaký mají třeba score. Winner, winner. Čekat. To jich mám celkem málo. No ale jsem z nich poslední. Ten třetí. Řeknu vám jeden vtip, jo? Ne, já, nebo já vám to řeknu, ale vůbec není vtipnej, určitě byla, nebo vůbec vtipnej. Pepíček běží závody s jedním klukem a vyhraje druhé místo ze dvou a přijde domů a říká mince. Já jsem byl druhej, ale ze dvou. Krásný vtip, co vůbec není vtipnej. Já jsem to věděl. Nebo ještě vím jeden, že... ale ten už je hodně známý. Pepíček jde s babičkou do krámu a Pepíček uvidí na zemi, nevím, já nevím, jestli to řeknu přesně, ale však, jestli ne, tak se omlouvám. Pepíček uvidí na zemi, nevím, jakou, prostě peníze uvidí a zeptá se babičky, babi, můžu si je vzít? A babička říká, ne, věci ze země se nezbírají. Potom jdu do krému a babička uklouzne po sluce banánu a říká, babičku, zvedni mě. Ale babi, ze země se věci nezbírají. Vůbec není to vtip. Takový znám ještě. To nebylo 30, cože? Jako kolik dám otáček? To tam určitě víc otáček, bych řekl mi 16 nebo 17. Ale zkuste si tu hru, stáhněte se Gamy. Ještě bych vám mohl doporučit JumpTuber. Tak je dobrá hra od Jirky Krále. Určitě poznáte. Tak pojď už, pořádně se roztoč. To je mimochodem novinka, ale nechápu, už může mít 93 milionů hraní. Počkat, ale teď jsem přišel na to, že by to mohlo být jako těch zatočení, ne hraní, ale jako kolikrát zatočíš. 92 milionů by to mohlo mít. Oh. Cože? Cože? 58. A máme 4x 200. A jednaká. Co to je to modrý? Ty krása. O, tu je spinner fidget. Tak to je drsný teda. Takže musíme dát nějakou stovku. Určitě. Čekat, co ty upgradey tady. Ježiš, tuto jsem ještě ne. O, tak teď zase nemáme ten longer spin, ale to je jedno. Jo, jsem přišel, tak to hrozně moc brutálně roztočit. Oh shit, lidi, to, tak teď mě to už fakt baví. Tyjo, kdyby dal ještě o jednu otáčku víc. O, to mě mega brutálně baví, když se takhle rychle točí. Tak nějak dával, myslím, Jirka. Přijďte lidi, já se podívám, kolik dal Jirka. Tak ty krasoji, teď jsem zjistil, že Jirka dal 203 spinů. Ty vole. A toto natáčelo jen 11 minut, on to víc stříhal, tak já to budu taky stříhnout. OK, trošku jsem se zase nafarmil prachy. Takže nám chybí tohle z toho. Ty vole, takový prachy to stojí. No, a už nic, no. Pojďkem, ukaž ty, že jsteš tady pánem. Jak to děláš ty? Oh, zvuky! Lidi, vidíte to skóre? Shit. 80. Ty krásu, skoro 80. Pojď. Pojď. Tak teď nedáme skoro.
No, tak to bolo hodne málo. To je hodne veľká bída. No, to je celkom dobrý. Kolik dávaj za 74? To už skoro 300, jo? Tak to bolo málo. Ty krát, to sa mi nepovedlo. Mne celkom od toho bolí ruka. Na blbý, že mám to jenom 5 swipeů, jestli třeba by nešel upgrade, mohli by udělat z gamey upgrade, jakože by mohli dát třeba vylepšovák jako 6 swipeů, 7 a tak. Víte. Ty krás. No. Jo, takhle to dělám na druhou stranu. Ale to je málo, to nechci. No 2000 se to ani nevšim. No, to je dobrý celkem, 66. Tak, ukáž, co tady máme za upgrady krásný. No, a teď 1000. No, tak to bych řekl, že bychom nějak málo, ne? Bo jsou tam možná i nějaký vylepšováky, jakože mi to zpomaluje. Longer. Jo, počkat, takže to, tohle je time revert. To mně přijde, že jakože čas, jakože se díl točí. To longer spins, jakože ty spiny jdou rychlejš, bych řekl, nebo jakože prostě jako víc, nebo tak nějak. More speed, to jakože bude rychlejší. To nějak si myslím, že to je. Nevím, proč to mám takové málo. No, ty skóre. Haj. Skóre. Chci pořád ten haj skóre. Trošku dneska musím dát lidi. Pojď. Tím čau. Oh shit, lidi, dal jsem trošku upgrade. Tak to je síla. Počkat, a ještě dáme jednou. Tak to je drsný. No, teď jsme dali mnohem míň, teď jsem to asi blbě roztočil. Nebo nevím, co to. Krásně jsem si to úplně z toho zeslabil, tak se úplně snažím. Ale moc mi to nestalo. Hej lidi, teď vám zaručuju, že dám stovku. Ty vole, já jsem dal stop. No tak teď je to málo, ach jo, tak teď stovku nedáme, to ne. No teď asi taky ne. Ukaž. Ne, to není stovka, to je hrozně málo. To je hrozně málo. Vypadá to slibně teďka. Jo. O, ty mami. Já jsem malý teďka. To je málo, celkem. Teď můžeme dát tak 200. Tohle z toho měl Jirka, ne, to neměl Jirka, Jirka měl ještě jednou, už mi to je jedno. Určitě udělám sérii, tohle co mě hodně baví, tyjo, já mám celkem hodně rozjetých sérií, ještě vůbec od čerba. Takže jak se mi to bude hodit? Někdy bude vycházet z tuto z gamey, někdy vůbec od čer. A někdy i nějaká hra, která se mi zalíbí. Čau, vaša!